Je 30. dubna 1945. Naprosto zlomený a opiáty omámený Hitler v tento okamžik už ví, že jeho konec a s tím i konec všech jeho plánů na rasově čistou tisíciletou říši končí. Spojenecké síly klepají na brány Berlína, nicméně ti na kafe opravdu nepřišli. Hitler jejich návštěvě může zabránit pouze jediným způsobem a ten způsob má nabitý v pouzdře na opasku. Zbabile tak před svým osudem uniká. Jeho tělní ostatky jsou s koncem války na několik dalších desítek let zajaty Sovětským svazem a střeženy za železnou oponou. Tohle neznámo a nejasno kolem Hitlera, zda skutečně zemřel a nepodařilo se mu náhodou uniknout jako jiným nacistickým pohlavárům, vzbudilo v řadě konspiračních teoretiků zájem. Ti začali z rukávu sypat v průběhu let méně, ale i více důvěryhodné teorie o nacistickém vůdci, netýkající se však jen o jeho údajném úprku. Rezonovat mezi širokou veřejností začaly třeba informace, jako že byl Hitler závislý na drogách díky svému osobnímu lékaři, že měl pouze jedno varle, nebo že na sebe nechal rád od žen močit. To vše jsou nějakým způsobem podložená fakta o Hitlerovi. Nicméně mezi nimi se najdou i takové, kterým doposud věříme, nicméně již dávno byly vyvráceny. A to už se k nám nedostalo. Proto se v dnešním videu zaměříme na 5 největších lží o Adolfu Hitlerovi, jejichž znění jsou natolik silné, že jim mnozí z nás až doposud věří. Číslo 5. Hitlera přitahovali muži. Dnešním pátým místem napadneme hned takto z hurta Hitlerova intimní místa. Dodnes společností rezonují zprávy o tom, že Hitler nehledal útěchu v ženském klíně, ale v tom mužském, když to takhle musím říct, určitě se chápeme. Tyto fámy koření až v roce 1908, kdy Hitlerovi bylo teprve 20 let. První náznaky toho, že Hitlera přitahovalo stejné pohlaví, jsou zaznamenány z dob, kdy ještě jako neúspěšný umělec brouzdal vídeňskými ulicemi. Toho času žil v jedné místnosti asi 4 měsíce se stejně starým Augustem Kubizekem a pro veřejnost bylo podivné, že nosili třeba i stejné věci. Hitlerův společník později napsal, lidé nás tehdy považovali za bratry a my jsme to tak vlastně i chtěli. To je však jen špička ledovce. Další roky tráví Hitler ve vídeňském mužském domově, kde se pánskými radovánky rádoby pánskými netajily. Tam pro změnu měl žít s 20letým Rudolfem a důvěrně si navzájem říkali Ádi a Rudy. Prostomilé. První světová válka tvrzení o Hitlerově orientaci přispěla taky. Tam se pro změnu mladý Adolf zčuchl s Ernstem Schmidtem, kterým jejich spolubojovníci říkali teplí bratři, už nejenom bratři. Později se Hitler během svého vzestupu spřátel s další řádkou mužů přes svého pozdějšího zástupce Rudolfa Hesse, který mimochodem prohlásil, že Hitlera miluje, poté měl mít Hitler i nadstandardní vztahy se svými dvěma řidiči, ale také například i s nacistickým dvorním architektem Albertem Speerem. Nicméně, reálně neexistují prokazatelné důkazy toho, že mezi Hitlerem a všemi zmíněnými muži k něčemu došlo. Stále to tady musíme brát jako lidové povídačky, které přežívají až dodnes a řada historiků o nich stále spekuluje. Jako strůjce vzniku těchto fám se uvádí Hitlerova politická opozice. Navíc, jak je nám známo, Hitler během let udržoval prokazatelně vztahy i se ženami, třeba s Evou Braunovou, která se později stala i jeho manželkou, bohužel však i s jeho neteří Geli Raubalovou, což tedy z Hitlera sice homo nedělá, ale tohle zjištění není o nic míň zvrácenější. Číslo 4. Hitler byl vegetarián. To, že byl Hitler vegetariánem, je pravdou, nicméně ne z toho důvodu, který prezentovala nacistická propaganda. Ta se snažila všehrát na to, že Hitler byl velkým milovníkem zvířat, což do jisté míry i byl, abychom mu nekřivdili, jelikož on sám se staral o fenku německého ovčáka jménem Blondy. Vegetariánem nebyl ovšem reálně z tohoto důvodu. Dovedli ho k tomu velké zažívací potíže. Hitlerovi přechod na rostlinnou stravu doporučil jeho osobní lékař, doktor Theodor Morel. A ano, to je přesně ten doktor, možná lépe řečeno dealer, který Hitlerovi běžně ordinoval hodně zakázané látky proto, aby v závěru války v tom svém zdevastovaném stavu dokázal vůdce vstát vůbec z postele. Hitler trpěl problémy se zažíváním, často měl zácpu a s ní i spojené křeče v břiše, prdíky. V jednu dobu bral dokonce prý až 28 různých léků současně, které mu měli ulevit. Morel údajně Hitlerovi píchal i mírnou dávku jedu na krysy, smíchanou s několika dalšími přísadami, což prý vůdci pomáhalo s nadejmáním. Zajímavý lék. Tak či tak to ale vypadá, že tento nejslavnější vegetarián světa vlastně žádným opravdovým vegetariánem nebyl.
číslo 3. Hitler byl dobrovolně zvolen kancléřem. Víme, že Hitlerovi díky jeho řečnickým dovednostem netrvalo dlouho omámit velkou část německého obyvatelstva, které v něm vidělo naději dostat se ze spár hospodářské krize a dopadů první světové války. Proto by nás ani nenapadlo, že Hitler nebyl do role hlavy státu jmenován dobrovolně. Pokud si myslel, že ano, pak se zmýlil. Pravda je totiž trošičku jiná. Počínaje 30. léty nacisté pokračovali v masivní kampani k získávání svých voličů. Už v červenci 1932 získali nacisté 37% všech hlasů, což bylo více, než stačila získat kterákoliv jiná strana. Proto Hitler naléhal na prezidenta Hindenburga, aby byl jmenován kancléřem, a ten, byť se tomu ze začátku snažil vzdorovat, 30. ledna 1933 Hitlerovi ustoupil a kancléřem ho nakonec jmenoval. To je velmi důležité. Hitler jmenován kancléřem sice tedy byl, ale ne zvolen lidmi. V ústavě Výmarské republiky totiž nebyla role kancléře volena, ale jmenována prezidentem. Prostí lidé s tím tak nemohli reálně nic dělat. Po úmrtí Hindenburga v roce 1934 pak věci nabrali spát. Hitler se sám prohlásil Führerem, vůdcem Německa, a od té chvíle měl nad všemi lidmi, ať se jim to líbilo nebo nelíbilo, výhradní kontrolu. Do této pozice se Hitler dostal prakticky jen zásluhou prezidenta Hindenburga. Číslo 2. Hitler byl Žid. Adolf Hitler, schvalovatel norimberských zákonů a masivního vyhlazování židovského obyvatelstva napříč celou Evropou, sám čelil a stále čelí prohlášením, že on samotný měl taky židovskou krev. Celkem paradox. Jak to tady skutečně bylo? Až dosud se kolem tohoto tématu na netu objevují polemiky a dohady. Nicméně celá myšlenka, že Hitler byl Žid, pochází ze skutečnosti, že původ Hitlerova otce není znám a má existovat vysoká pravděpodobnost, že právě on měl židovskou krev, jelikož jeho matka uklízela v domě bohatého židovského obchodníka, načež vznikaly fámy o tom, že Hitlerův otec byl dítětem nevěry. Ale. Tento fakt však vyvrácen právoplatně nikdy nebyl a dost možná je to pravda. Nicméně, a to je důležité, i kdyby tomu tak bylo, neznamenalo by to, že Hitler byl Žid. Židovská linie je totiž předávána mateřsky, nikoli otcovsky. Kdyby měla nejasný původ Hitlerova máma, situace by byla teprve jiná. Číslo 1. Hitler válku přežil. Ač to možná zní sebevtipněji a jak vytržené z nějaké sci-fi pohádky. Srandu si s tebe opravdu nedělám, to bych si nedovolil. Možná. Dodnes existují nejenom fámy, ale hlavně lidi, kteří stále věří, že Hitler sebevraždu 30. dubna v bunkru nespáchal a místo toho společně se svou ženou, Evou Braunovou, stejně jako řada dalších vysokých nacistických představitelů, jako Eichmann či Mengele, utekl, a to podle všeho do Jižní Ameriky, kde posléze dožili poklidným životem. Tato teorie existuje od konce války a věřil ji dokonce sám Stalin. Ten ale věřil ledas čemu, musíme ho brát s rezervou. Důvěryhodnost této teorie, a možná proto se jí stále tak ve velkém dodnes věří, podpořilo nečekané zjištění FBI a CIA z roku 2009. Odhalení z tohoto roku prokazuje, že lebka v sovětských archivech, které zabavila právě Rudá armáda v Berlíně, ve skutečnosti patřila ženě, ne Hitlerovi. To bylo samozřejmě chtěným krmivem konspiračních teoretiků, kteří nastartovali právě ty povídačky o Hitlerově úniku. Nicméně, když už tohle prohlášení začalo lízat ouška pravdě, přišel další zvrat, a to byly Hitlerovy úlomky čelisti. Ty byly po válce později také v ruinách Berlína objeveny a právě oni odpovídali Hitlerovým zubním záznamům, což jako vyvracující důkaz společně s očitými svědky, kteří se u Hitlerovy sebevraždy v bunkru nacházeli, bohatě stačilo. Nacistický vůdce tedy ve svém berlínském bunkru opravdu zemřel. Nikde si šunky u pláže neválel. Já doufám, že se ti dnešní video líbilo a přineslo ti řádku nových informací. Jaká dnešní nepravda tě nejvíce překvapila? Znáš snad ještě nějakou, která nezazněla a zaznít měla? Obojí mi můžeš napsat do komentáře pod tohle video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeň zanechat like, odebírej můj kanál a sdílej tohle video mezi další vojenské nadšence. Připomínám i možnost zakoupení kávy jako podporu kanálu Tankista. Děkuji vám za sledování videa a brzy na viděnou. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingehalten habe.